vydává, ale teď končím v trochu horší kvalitě, protože natáčím na mobil a mám na prčočku. Každopádně chci říct jednu věc, která se týká mého YouTube kanálu. Prosím vás, jestli tady je opravdu někdo, kdo kouká moje videa až do konce, tak mi někam napište a já neskončím. Ale já jsem se rozhodl skončit. Protože mě nebaví točit videa, aby vy jste jenom přišli, dali like nebo dislike a zase odešli. Protože já moc dobře vím, že tyhle moje videa nikdo nedokoukává do konce. Takže jestli přesto někdo je, kdo je dokoukává do konce, tak mi někam napište na Instagram do komentářů, někam to napište. A budu vědět, že aspoň někdo moje videa dokoukává do konce. Protože jestli nikdo moje videa nedokoukává do konce, tak přece nemá smysl, abych natáčel. To je vše. Mějte se hezky. Čau.